Tak jo. Kam jdeme? Jdeme do auta? Já budu dělat, že to neznám taky, abych se nepodíval. Ale jdem, tady čerstvý auto, šup. That's not what I was told. A jedeme všichni. Tak jo, tak uvidíme, co to umí. Jablko. Budu prohledávat čudlíky. Pojďte. Počka. Jau, to je poškrabala. Jabko. Peníze, no, ty mám nejradši. Lednička, co tam je? Něco uvařit. Nic s obrazem, nic, ale tady nějaká skříň. Tady to nejde, protože můžu sednout. Tak, v šuplikách nic nemám, tady v šuplikách nic nemám. Půjdeme do zeleného. A zelený pokoj, jo? Aha, tady budu ležet. Lampa, no. Máš baseballku. Mám. Jo, lampa. To byly pokoje, ale jdu se podívat někam, hele. Jak vem? Nechci tohle baseballku pryč a tohle vem. Mám 4 limonády. Jo, ono ti tady klesá energie taky. Jdeme. Klíč. No, mám peníze, našel jsem peníze, co máme dál? Jabko. Ty co přivezli? Já tam stále už ozdobí. Nechám si. Co? Elektřina. Jak to tady má taková? Můžeš jít to do, tam, kde je gauč, budeme se na to na breaking news. Breaking news, jo, 12 vteřin, no tak jo, no, tak se podíváme. Breaking news, už jsem dlouho neviděl zprávy. No, počkej, já jsem modrým, musím jít do zeleného. Zelený je tady, doprava, hned doleva. A musím fakt spát, jo, mně se nechce, no tak dobře, no. Tak, slyšel jsem okno, kdo rozbil okno. Musíš mládit s tou dlouhou baseballkou. Jdem do něj. On šplhá. On šplhá. Dobrý, už leží. A co je? Nemůžeme ven, nebo co? Tak jo, co to je? Co mi to tady ukazuje? Takže dřevo. Vemu dřevo jak? Takhle asi? Nevemu. Jak to, že vy ho nosíte, já nenosím. Musíš na něj šlápnout. No neberu, stejně ho neberu. Až na to, mám baseballku. To je taky dřevo. A oni si jako sem budou teď líst, nebo co furt? Každou noc? To fakt budou sem líst každou noc? No to bude teda spánek, on řekl.
Security kamera. Počkej, já se můžu podívat na security kameru. Aha. To je asi ve sklepě někde pohled. Toto. Tady to okno je málo zabarikádovaný. Co dál? Kolik je hodin? Jdu se lehnout. To se tady válí. Emma. Ty vidíš to? Taky bych se mohl najíst. Jak můžu dát pizzu? Už nemám. Já nemám pizzu. Já mám. Já taky nemám. Ale já mám jabko a sušenku. Kde je ten prvý? Někdo sem jde? To je u nás? Co je? Jsou tady dva, jo? Oni se dostali přes tu barikádu. Musíme to zamknout pořádně. Kolik mám životu? Tady mi neukazují životy, jo? Low energy, akorát ukazuje. Aha. A jak to, že zase my? Co? Můžu vám byla v pohodě, no. Tak, já jsem se najet a teď potřebuju... Rozbité okno. To je naše. Rozbité. No. Ne, pojď za mnou, jo? Pojď za mnou. Co to je? To jsme kde? A tam někdo umřel. Co teď budeme dělat? Tak mám tady stát ve skříni jenom? Nevylejzej. Nevylejzám. No, on umřel, jak to? On nebyl schovaný. Jdem se podívat do sklepa. Mám jídlo. Tam mám baseballku. Na obranu. Taky jsem vzal jablko. A další. Peníze. Počkat, jde za náma. Na něj. Rozmácený a cimpr campr. Další. Točí na nás, tak pojď, maďte ho. Dobrý. Další. A bum, a bum. Já už mám málo energie. Dámek. Já. Ježiš, pomal. To je první. Co má? Ale život. Děkuju. Tam.
Na zelený. Klikej na to. Na zelený musím klikat? Jo. Ne, on mi to sebral. Ne, sebral. Čo? Jsme ve třech, zůstali jsme tu. No, už je ráno a to jsem zvědav, co se stane. Ven už musíme, jo. A kam teď jdeme? Nešlapej na led. Kam jdeme? Něco si koupit za ty naše peníze. Mám $70, co? Já mám 80. Ty jo. Mám 70, tak to vidím. Lékárničku. Asi za 20 něco, co mi zbývá za 20. Tady je tušenka. No. Takže jdeme teď zpátky do baráku, jo. Jdeme do kanálu. Teda Didi, ale ty jsi fakt prcek. Ale baseballku tady mají. Jestli nemáš tím mimo, tak si vem. Ty máš páčidlo. Počkej, stůj. Já nepotřebuji. Já potřebuji jíst. Cože, já už nemám nic k jídlu, tak to je paráda. Já taky. Ne, dobrý, já teď nepotřebuji. A co se bude dít teď? Co dál? Otevírejte. Který? Tyhle? Otevřu si. Ty se otevřou sami, takže můžu. Dá nám pizzu, jo? A kde je? Pojď. Už se na něj těším. On má váleček? On nás půjde s válečkem? To se nemohu vzít. Až se bude točit, tak nevíte. Jo. A se moc bude moc hlava takhle. Až se točit, tak bude. A když se točí, to je co? Pojď na pizzu. Ježiš, on dělá tulup. Au, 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 au. Au, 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 au. Ne. Kde jste? Au, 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 au. Je on tak a jde po někom, no, on jde po mně. Aj, jde za mnou. Jdeme už. Jdeme do kanálu. Jdeme do kanálu, dobře, jdem do kanálu. Jo, tak toto. Kde je kanál? Co to? Co to je za auto? Jo, to je těch banditů. Rychle, do kanálu. Sever. Tam, co to je? Pojď, tady něco teče hnusnýho. To jsem zvědav, co se tady zase začne dít. No, dal kam? Dobrý, to bude poblíž fight. Takže No, to bude... Aha, takže my jdeme na hlavače. Tady bude královna, ne? A vousáč. Jo. Sakra. můžeš chodit tam, kam já vím. Co to bylo? Můžeš chodit do křiviny, tam Já to asi tak nějak chápu. stůj, stůj, stůj. Zase tančí pirulety, jo. Tam hlavně jsou všichni, takže pozor. Ne. Au. Hlava. Ne, místo to.
Asi umřu už, no. A to čte klíčkem. Já potřebuju taky heal. Mám zlato. Emi, vyhealuješ mě? Já už jsem mrtvý. Já jsem mrtvý.